Takže dámy a pánové, já vás zdravím u třetího dílu vyvolaných simíků Lepší zůstanou. A my se vracíme teda do vily po té, co minulý díl byl trochu násilně ukončen, protože jsem to nahrával u přítelkyně doma a v tu chvíli přišli domů její rodiče, takže já jsem samozřejmě spanikařil, okamžitě jsem to vypl a proto to vyrezultovalo v takový ten trochu komické rozloučení, když jsem se s vámi rozloučil naschle. Takže jdeme na to a já jsem se rozhodl, já jsem to teďka strašně dlouho nehrál, fakt bylo to vlastně na Colorsech, nebo během Colors, takže je to už měsíc, takže už jsem zapomněl, jak se kdo jmenuje, takže si to potřebuji trochu oživit. Takže máme tady Jarku, jasně, Jaromíru, to si pamatuju, Eržiku, to je taky nezapomněla, tohle byl Bohouš, ne, jo, Bohomil, jo, Damian Vyščikovský, jasně. Pak to byla ta Pipinát, jo, jak ona se jmenovala? Tak, to už jsem vzpomenul. Michaela Pipinová, aha, dobrý. A ten sporták, to byl nějak Radko Bourák, nebo něco takového, ne? Radek Čutal, dobrý. Skoro jsem to měl. Tady tohle ta nenápadná šedá mrcha, to byla... To si taky nevzpomenul. Cecílie Zlořádová, jasně, to... Dobrý, a... Samozřejmě Vladko Dobrovský, ten je zase nasraný, že jo? No jasně, co jiného od něj čekat. Dobrý, já jsem se rozhodl, že tenhle ten díl nechám tak nějak jako plynout s tím, že třeba udělám nějaké katy nebo něco a až mi bude připadat, že už se toho stalo dost, nebo že prostě už je to, že to má dost na ten díl, tak prostě proběhne ta výzva, která proběhne tak, že se podíváme třeba Radek, jo, koho nejvíce nesnáší, projedeme to, no dobrý, tady to je zrovna docela jednoduché a podle toho uděláme teda tu výzvu. Takže jdeme na to. Tak jo. Teď to musím pustit. Teď musím jenom si vzpomenout, jak vlastně... Dobrý. Tak, tohle je normální rychlost. Tak. Co se teda kde děje? Eržika tady tančí, dobrý. Ta si jede svoje. Pipina tady žere. Na Jarko už je to moc, že jo? 9, to už je čas jít spát. Cecílie to je šťastná a... Chce hrát Blick Block, protože Damian právě dohrál. Vladko tady chodí jako přímý důkaz evoluce. Ty to poslouchají Coldplay nebo co? Tyjo. Cecilka jako ta se nezdá. Ta má zvláštní touhy. Já jsem, jak jsem to podle době zaplal, jednou prostě se mi tam objevila jenom Eržika předtím, před tou obrazovkou, měl jsem to úplně naplno, tak jsem se strašně lekl, co to je. A pak jsem si vzpomněl na naši Eržiku. Eržika je šťastná. Damian Vladko už se taky uklidnil, ten byl jako ze začátku dost naštvaný, ale... Poslouchá rádio, takže si dal to. A chce si s někým povídat. Ne, vyprávět vtip. Řekni Míše v tím. Ne, ty chceš jít? Ne. Jo. Tak, já si teda budu muset trošku chvilinku zvykat. Tady máme Bohouše, ten je na záchodě, tady asi jako nic zajímavého sedět nebude. Tady Radek spí. Radek spinka. Jaroš, padej z té postele. Já vím, že je super, ale ta je jenom proto, kdyby si tam chtěla někoho dovést. Jestli si tam chceš dovést třeba, já nevím, Bohouše ne, třeba Damiana, prosím, jak je ctěná libost. Ne, dobrý, tak ty sedí teda tam, kde spát Míša, takže ty sedí vyspat tady. No a dobrý, takže zůstaly nám opět nějaká noční ptáčata, je tu Bohouš, Damian, Vladko a Eržika. Nuda. Jarka se cítí znuděně. To tak občas spící lidi mají. Dobrý, Vladko. Vladko je úplně v pohodě. Tady se jako nic zajímavého neděje. Jako Eržika a Damian si povídají. Já umíš kousnout růži? Vladko, máš tu sesklo. Tady bydlím. Takhle nějak vypadá můj domov. Ne, dobrý, nebudu se dělat srandu s cigánu, to je takové jako hodně lidé. Ty ale Damian, jak to rozjíždí, to je parmen prvotřídní. Chceš jít do postele? Ne, radši sandviče. Postel sandviče. Tohle vypadá na trochu
a trochu monotematickou konverzaci. Jo, dobrý, to si asi někdo dal jídlo. Já jsem se teďka lekl, že to vyšlo z té Jarky, tak jsem si říkal, za co sakra utratila 3 miliony ve spánku. Bohuš a Vladko. Vladko? Jdi do něj. Ne, a. Co třeba? Neplechá. Pozor to neexistující oslavu. Napalit ručním zvučákem. Tak co, Vladko? Jo, Vladko si ze sebe umí dělat srandu. Povídej, ne, je naštvaný, ale zasmál se. A to možná ještě z předchozí. Ne, on nebyl černý. Ty jsi nesvůj nepříjemné prostředí. Ty už si docela dlouho povídáš s tou Eržíkou, co? Ne, ty už jsi pryč, kde jsi? Tyjo, ty jsi na záchodě, tak to se nedivím, že jsi nesvůj. Ale jako ještě žádný románek tu není, to je velice smutné, to je... Eržiko, to je... A ona je sympatická, já nevím proč, ale je to... Jo, vlastně my jsme jí dali, že je Borka vlastně. Už si vzpomínám. Začít malovat sebevědomý obraz. Děvče, jo, dal jsem tu vlastně to. Dali jsme to tady. Zahodit malbu, zahoď to. Ta je stejně Vladková, to nikoho nezajímá. Co dělá Vladko? Vladko jde spát. Dobrý, ten jde spát do dobré postele. Cecilka je Black Block, je nesvá. Druhá úroveň hraní videoher. To jí přeju. Počkej, jo, ty jsi vlastně začal malovat, že? Ty, počkej, tak. Sebejistá malba, tak jo. Jak to, že to stojí peníze, když jako ona něco maluje? A stovku, to je papír, ne? Jenom prostě jako nějaké plátno. A vypneme tu hru, už mě to fakt štve. Vypnout. Tady prostě, to byla blbost dávat jim jak gramofon. Tak. To. Tak hifi, věš, teďka si každý pouští něco a... Tak jo. Tady už asi všichni, koukám, spí? Ne. Kromě Eržiky ještě, jo jasně, Cecílie, ta tady paří. Ona hraje v téhleté sukni. Já teda nevím, co to přesně je za hru, jo? Ono to vypadá jako nějaký divný Tetris. Vypadáš trápeně, děvče. Nevypadá šťastně. Ať mi to za Eržiku. Jak se naparuje. Tak se podíváme, co to tady tvoříš za úžasný výtvor. Co to sakra je? Na co si to, Eržiko, hraješ? To je nějaké moderní umění, jo? Sebejistá malba, sebejistota 110, no tak jako... Pojmenovat. Dobrý. A to je název toho obrazu, nebojte se. Zapnout emocionální auru. Ty bláho. To je úlet. Ne, to prodám. Tohle to fakt nechci. Krize ve 100 dole? Co to sakra je? Neříkám, 4 jsem fakt ještě nehrál. To jsem poprvé zapl až tady s těma simíkama. A jako jsou to zajímavé věci. 110, no tak jsi vydělal 10 dolarů za noc. Dobrý, tak proč ne? Ta kytara je fakt strašně pěkná. Akrát mi tady kazí výhled Cecílie. Tak co, už vypadáš šťastně? Už se usmíváš zaspoň? Dobrý, tak jo. To je hnedka vidět ten rozdíl oproti clickbloku.
Ty vole, prostě jasně, ve 2 hodiny tady napálím hi-fi věž, kašlu na všechno, že jo. Jak ty si, počkej. Tak jo, uděláme takový cut, než se zase začne ve vile něco dít. Ale tak utíkej a ruš na ten záchod. Dveře tu máš. Vorme? To si někdo povídá ze spaní? Tak, Jaruš, pojď, já ti věřím. O, počkat, co to je? Chovat se přátelsky, říct vtip? Hele, tak jako Cecílie je vzhůru, ta teďka trénovala údery. Snurs. Joy bez snurs. Počkat, co to tady je? Aha, to bude Vestak ještě potom Vladkovi. Je, Radek jde taky na záchod, všichni jdeme na záchod, Pipina taky. Vítám vás na třetím zasedání anonymních tučňáků. Tak, Radko tady vede filozofickou debatu se záchodem očividně. Míša se k němu blíží z... Co to bylo? Ve vile se přiostruje. Radek a Míša se pohádali kvůli záchodu. Tady máš druhý hnedka, ty hňupe! Dobrý. Jo, a pak to... Vladka vzbudíme. Vladko... Jak to, že ti nemůžu vzít? Tak, dobrý. Nebudeš spát. Ty tam necháváš bordel na záchodě. A kdo to tam jako pak má brát? Co to bylo? Smrdíš, no. To je proto, že po sobě neuklízíš na záchodě. Chlape, jakmile tady... Dívej, to se, jak je ten Radek smutný. Dobrý, tak. Vidíš, co jsi zavinil? Takže tady tohleto okamžitě... Ne. Ne. Tak, vytřít. Už vytírat. Tyjo, tady na tom záchodě se to trhne. Tady je živo. Tak jo, tady Cecílie společně s Jarkou pokojně snídají, teďka si přisedá i Radek, pardon. Jo, to Eržika vlastně vařila těstoviny z makarony. No tak, tak si šikovný, Vládko, tak si šikovný. No a Vládko je velice nespokojen. No a... Já nevím, já bych jako pomalu začal ty lidi jako shromažďovat, že si je posadíme tady a projedeme si ty vztahy, kdo koho nejvíce nesnáší. A na základě toho vytvoříme první duelovou dvojici. A pořád nemám vyřešené, jak udělám ten duel, což znamená, že budeme mít sice duelovou dvojici. Tady je zase rozbité tohleto. A ty jsi furt nešel na ten záchod? Radku, Vladko. A Radku, ty jdeš s tím jídlem jako kam? Jasně, tady se to třpití, tak hnedka tady chceš co? Kdo je vzhůru celou noc? Kdo je vzhůru celou noc? Já ani nevím, že jsi někdo... Já jsem jako se o to nějak jako extra nestaral. Jasně, všichni na to čumíme, všichni se podívejme, jak to tady trská. Ty rád cvičíš se nabitý energií, tak to pojď spravit, to se ti bude líbit. Ne, počkej! Energicky uklízet. Dej energicky uklízet. Dobrý. Ne, počkej, ale to musí někdo upravit vlastně. Tak blbost. Nejprve to opráv a pak si teprve energicky uklízej. Cecílie, no, kašlu na tebe. Klidně si tam spí, teďka asi nikdo dovádět nebude. Obzvlášť, když nás čeká první zúčtování. Dobrý, tak. Jarku si tady už posadíme. Řeku bych si tady už taky posadil. Bohuše si tady taky posadíme. Damiana si tady taky posadíme. Míšo si tady taky posadíme.
Radka si tady taky posadíme, no a tady bude sedět tady Cecílie s Latkem. Takže vyvolení. Nejdále budeme muset čekat na tu teda. Ne, žádná vana, sednout si půjdeš. Teprve potom můžete dělat tady takové blbosti, jako koupat se a spát a jíst. Nejdůležitější je si teďka sednout a zúčtovat si to pěkně mezi sebou. Michailo, sedni na ten zadek. A ono se nebude to nějak jakože super grafika, jakože si tady teďka... Radku. Jak dlouho ti to bude trvat? To vypadá fakt jak na sjezdu anonymních alkoholiků, dobrý. Už to budeš mít? Tak a rychle. Dělej! To je brzda ten Radek. Dobrý, tak a padej si sednout, než to ostatní přestane bavit. Nemyslím si, že teď by je to nějak extra bavilo, ale... Ne, sakra. Teďka zvyklí z jiné hry dávat minus kem, zpomalit čas. Okamžitě zpátky, vy buřiči. Ne! Víte co, kašu na to. Nebudu vás tady nechat usazovat, prostě dáme pauzu a jdeme to teďka nějak. Tady můžu psát. Dobrý. Tak jo. Nebude to nějak teda jakože graficky udělané, protože fakt se mi s tím nechce drbat. Prostě normálně to uděláme tady, takže tady. Pojďme na to se podívat. Jaromíra má nejmenší vztah jednoznačně s Radkem. Tady myslím, že jako nemůžeme vést nějaké debaty. Radek tady nemá ani jako náznak zelené, takže... promiň Radku, musíš to být ty. Takže Radek. Pak tu máme Eržiku. Ta samozřejmě se postarala o nějaké vzrušení. Myslím, že zase s Radkem. Ano, Radek má druhý hlas. Bohouš, tak to je pohodář, ten prostě jako se všema je za dobře a tady fakt s tou Cecílí vypadá, že má nejméně. Já bych řekl, že Cecílie má méně než Michaela. Takže Cecílie za Bohouše, ale jako, promiň, on to fakt nechtěl, jo, prostě on je dobrá, on prostě dá taková jsou pravidla, někoho dát musí a ty si prostě svině, no, tak jako co, no. Tak Damian, ten se pohádal s Vladkem, ne? Jo, takže tady je to jednoznačné, Damian dává Vladka. Pipina. Tak co ty, Pipino? Ježiš, tady ty se nebavíš vůbec s nikým. Tak tohle fakt nevím, jak rozhodnout. S Damianem se máš ráda, dobrý, to ti neberu. Cecílie tam trošku vypadá a je... Cecílie a Jarka. Mi přijde, že mají nejméně. Jo, Cecílie a Jarka, takže jak já to rozhodnu, jestli dám hlas Cecílii nebo Jarce. Pipino, co je pro tebe výhodnější? Pro tebe je výhodnější dát hlas staré babce, co? No, jako jo, no, takže... Takže promiň, ale jsi stará, no. Takže Jarka dostává hlas od Pipiny. Takže Radek má dva hlasy, Cecílie, Vladko a Jarka mají jeden. Takže jdeme dál. Radek. Komu dá Radek? Radek dá Eržice, teda jako dá ten palec dolů. Eržiko, nelíbí se mi to, takže... No, Cecílie. Ježíš. Vy jste takové nevýrazné baby, já bych to tady měl trošku pročistit. Ono možná je, že fakt to děláme fakt jako brzo, to zúčtování, že ještě by to nějakou chvilku sneslo. Ale tak co se dá dělat, no, tak Eržika teda dá hlas, Cecílie dá hlas Míše. Míše nebo Bohumilovi. S Bohumilem by neměla šanci, takže Míša. Takže Míša, no a Vlado dává Damiana, ne? Jo, Vlado dává Damiana.
Takže Damian, Míša, Eržika, Jarka, Vladko a Cecílie mají po jednom hlase jediný, což znamená, že jediný člověk, který nedostal ani jeden negativní hlas, byl Bohouš. A dva hlasy získala Radek. Dva palce dolů obdržel Radek od Jarky a od Eržiky, což znamená, že Radek půjde jako první do duelu, takže ty si prosím tě jdi stoupnout sem. A ten si samozřejmě do duelu vybere Eržiku. Tady není co řešit. Takže první duel bude Radek proti Eržice. Tak. Postavte se tady, Ying a Yang. Eržiko, kam ty sakra jdeš? Eržiko. Tak, dobrý. Dobrý, tak, tady si tyhle ty dva prohlédněte. Je to Radko a Eržika. Radko a Eržika teda budou první účastníci duelu, který uvidíme, který bude asi náplní toho příštího dílu. Takže na to se můžete těšit příště. Já vám děkuji, že jste si tenhle díl zhlídli. Pokud se vám to líbilo, určitě dejte like, dejte třeba subscribe, abyste si nedali ujít duel mezi Radkem a Eržikou. Jestli máte nápady na to, jak dělat ty duely co nejzajímavější, tak je určitě napište, protože je můžu využít třeba do příštího duelu. No a to je ode mě vše. Takže děkuju a mějte se pěkně. Čau. Počkat, co to tady je? Aha, tady, to bude bez tak ještě potom Vladkovi. Je, Radek jde taky na záchod. Všichni jdeme na záchod. Pipina taky. Vítám vás na třetím zasedání anonymních tučňáků. Dobrý. Tak, Radko tady vede filozofickou debatu se záchodem očividně. Míša se k němu plíží. Co to bylo?